Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karolína Kamberská. Vy už takhle podle chůze jste plná energie, že jo? No, tak jako na moje poměry jsem ještě docela prázdná energie. Jo? No. Ale tak já bych měl stručně říct, že vy jste taky zpěvačka, že jo? Nebo no, mnoho let jste zpívala se sestrou. Ano, i sama, ale zpívám. I sama. A když vařím, tak zpívám nejvíc. Ale teďko vlastně vaříte v televizi tady v Primě, že jo? No. Ale k tomu ještě jste vydala knížku nějakých textů vašich, že jo? Ano, a CDčka různý. A CDčka. Mm. Čili vy toho děláte hodně? No, jo. Máte 3 děti? Jo, no. Jste dobře informovaný, jo. No to není informace, jsou takový základní data. Ale to vaření vaše, v čem se to liší od těch ostatních? Oni všichni teď vaří, nezdá se vám? No, vaří všichni. Já teda hnedka musím říct, že já jsem dostala za úkol vám tady něco ukuchtit, jo. Takže já bych požádala tady přijít nějaký servír nebo servírka, někdo takový, kdo vám donese něco k jídlu. To je ale dobrý nápad. Jo, oni mi totiž říkali, že vy, když jste najedenej, takže máte dobrou náladu. Tak takhle, já, ne, já když jsem najedenej, tak mám normální, ale když jsem hladový, tak se mi strašně zhoršují povahové vlastnosti. To já mám taky, no, přesně tohle. Takže já rozumím, připravila jsem vám takový pohárek, jo, prosím vás, vypadá to jako zmrzlina. Ale není to zmrzlina. To je první, co mě malinko rozhodilo, protože já nemám nebojte. Rád, když ta představa se mine s tím, ale zvykám si. No, právě. To je nějaký celý zdravotní, jo? No to právě vůbec ne, to ne. Není trošku zdravotní, ne, prosím vás. A co je tohle, to vypadá jak svatý přijímání. No, to musíte spolknout a nesmíte do toho kousnout. Asi tohle. Máte tyhle zkušenosti katolický, no. Ne, tak to jste sama vytvořila? Tu oplatku ne, prosím vás, to ne. To jsem koupila. Počkejte, a co to je pod tou oplatkou? No právě to jsou takový divný věci, tam třeba tatarák. To je tatarák, já myslím, že to je jahodová zmrzlina, no, to je tatarák. Tam je tatarák, jo, to je v pohodě. Tatarák a pak je tam ještě taková pěna z rokforu, jo. Aha. Takový to malý bílý kulatý. A tady jsou kytičky. A ty jsou jedlí. Jsou jedlí? Jakože no. Když je s ním, že mě to nezabije. No. Já kdybych vás chtěla zabít, tak to neudělám v přímém přenosu, nejsem blázen. No, to je jasný. Takže, jo? Ale můžete. Jako asi tak jsou jedlí, že nikdo je nejí, ale když už je tam frknete, tak ne, se můžou... Ne, jsou fakt dobrý, dejte si. Že... Jako tu... No já vás chci vidět, tak sníte tu jednu macešku. Vy taky, že jo? Marku, měl jste macešky někdy? Já si klidně dám. No, já myslím, Marek se taky dá. Jo, no počkejte, zase jako... Ale bojí se taky. Jsou tam dvě, takže já Markovi dám jednu macešku. Já myslím, že jsem dala aspoň 4. Klidně si může dát i pan kameraman. Počkejte, nechte to na mě. Já vám to tady odřídím. Přinesla jste takovýhle pitní kalíšek a urozdávala byste se. Aby vám nebylo těžko, o tom jde. Tady máte Marku macešku, teda... Já jsem chtěl říct Danieli, hele, no to je... Prosím. Děkuji. Tak. Dobrou chuť. Děkuju. Já si počkám. No a... To je rozumný. Co? Ale vy jste... Vynikající. Fakt. No já si počkám ještě na... Ještě tak co řekne tělo. 10 minut, ale vy jste taky psala kdysi do novin a tak dále, že jo? No. Jak jste se dostala k vaření najednou z ničeho nic? No já jsem totiž do těch novin původně psala tak jako o politice a takový ty různý reportáže. A já jsem se potom odstěhovala na venkov a pořídila jsem si děti a psala jsem básničky a najednou mi to psaní o té politice přišlo, že mě to leze na mozek, protože se tam vůbec nehodilo, jakoby, jo. Tak já jsem začala psát už o jídle strašně dávno. A psala jsem do různých časopisů a do novin a psala jsem recepty a různý takový ty o jídle. A to jsem zjistila, že mi jako... Když tak, Marku, já vám pak řeknu, že máme umývárnu. Nebo vám sem zavedeme trubku rovnou. Takže vás připojíme v podstatě. No, jste mě připomněl můj bejvalej boiler, ale... čili vy jste o tom psala vlastně, takže jste v tom byla trošku doma. Já už vlastně o tom jídle píšu třeba 15 let, takže to je takový přirozený vývoj. A já musím furt testovat ty jídla, takže já kdybych chtěla nevařit, tak já musím přestat pracovat. Pro mě je to práce. No,
Takže já vlastně pracuju tak, že já si dopoledne si najdu, co budu vařit. Odpoledne to nakoupím a odpoledne potom kuchtím, jo. A to je prostě taková dřina. Pardon, já se vám omlouvám. To děláte vy. Já se vám jenom chtěl říct, že bylo dobrý, kdybyste tady vydržel třeba půl hodiny. Že jsem na to zvědavý, jak tady vydržíte půl hodiny. Protože při tomhle přísunu je to jako teoreticky nemožné. Když tak můžu odskočit, no, ne? A teď jsem myslel, že máte slzy ve očích a to bude voda, že jo? Ne, já se omlouvám, ale... Jo, já jako můžu... začal mít dokonce, moc se říká, že voda dochází planetárně, já začínám chápat proč. Ale já si přece můžu odskočit. Nemůžete. My to tady nemáme, tyhle zařízení. Ale máte. Nemáme. Ale my to tady hlavně nemají rádi, když No, my to nemáme rádi, když tady lidi chodí chcát. Tak, promiňte. No. Toho rozrušilo, takže si nalil. No, tak já si dám tu macešku. Protože je vidět, že mu chutná dokonce. Je potřeba to zapít, že jo? Ona je ostřejší. A je ostřejší a malinko vyschne po ní. No. Ona je to Žíža. Potřeba kombinovat s tím tatarákem, tu macešku. Samotná, jo. No samozřejmě, to jako je potřeba. Jo, tam ta kombinace je taková vychytaná právě. No a řekněte mi, vy to děláte jednou týdně? Co? Tohle? No začínám být dneska urvaný už. Mě třeba bojí, zbavte se děti, je já. Ježiš, teď jsem se to bílý, co to bylo? Buď to mozzarella nebo křepelčí vejce, podle toho, co jste měli, já jsem se nevšimla. No jedno, chutná to jako mozzarella nebo křepelčí vejce. Tak to bylo jedno z toho, ano. Tohle je rajčátko, že jo? To červený je rajčátko. To je bezpečný. Je, ten závislý věk, koukám, tam je to. Já rajče nechci, děkuju. V tom je plno šťávičky. Nechcete tyčinku? Co? Tyčinku, že bych vám vytáhla, nechcete? Tyčinku taky. Ne. Vy byste mu vytáhla, to je moje, jako... Ne, ale vy to nesníte evidentně, když vy pořád povídáte. Ne, já budu teď stichat, povídejte vy a já si dám tyčinku. Tak jo. Chcete, Marku, tyčinku? Ochutnat tataráček bych chtěl. Já to tušila. Že já měl tu samotnou macešku a... No, tak já už vím, proč jste sem přišel dneska. Tady máte. Žízeně... Napitej jste, tak se najeste ještě. Žízeně Marku? Ne. Mám zdraví. No. No ne, jednou týdně to děláte. Myslíte ten tatarák, jestli dělám jednou týdně, nebo na co se ten ptáte? Pořad, televizi. Ten pořad v televizi, tak to jo, že tatarák nedělám tak často, samozřejmě. Jo, jednou týdně, ale jenom na podzimy, máme podzimní řady. Podzimní řady? No. To lítá z pusy. Mě to trošku mrzí, protože já bych třeba chtěla vařit taky z chřestu a z jahle, tato je na jaře a na podzim se z toho nedá vařit, jo. Tak já čekám, že jednou přijde ten den, kdy budu mít to jaro. Jo, že budete mít jarní sérii. No. No a tak z toho všeho, co jste dělala, co se vám tak zatím líbí nejvíc? Nebo máte ještě nějaký další plán? Já mám spoustu plánů, no. A jestli myslíte jako z těch jídel, který jsem dělala? Ne, vůbec. Nebo ne, celkově, z toho všeho. No, mně se vždycky líbí nejvíc to, co zrovna aktuálně dělám. Jo, teďka mě... Pozor, možná je mu špatně. To není možné, já jsem to všecko testovala, je to v pořádku. To pak řeknete do výpovědi, ale... Tatarák je skvělý, asi jenom s dovolením. Chcete ubrousek? Chudáte mi ubrousek. To zase bude o komentování. Můžete se. Jo, si tady můžete jí osprchnout, ale... Co vás baví teda? No, všecko možný, no, tak prostě, tak jako to vaření samozřejmě. Hrozně mě baví se flákat. Vás baví se flákat? To je úplně nejlepší, no. A co děláte, když se flákáte? Mám doma pohovku takovou, sedím v té pohovce, přikraju se dekou, naleju si třeba víno
a na něco čumím, třeba čumíme na tom dublaníka, jo, nebo na něco takového. A tohle flákání... Já vždycky, když na to budu koukat, tak dostanu žízeň no. teďku. Moc teďka taky budu mít žízeň. No, takže třeba flákání je moje strašně oblíbená jo. činnost, no. To já bych do vás vůbec neřekl, já bych řekl, že byste taková ta neposedná, co nemůže. No, ne, to já i posedím. Jo. No. Já jsem si říkal, že teď budete, já tady mám taky jídlo, jo. Je, a moc pěkný nádobí máte. Já se omlouvám, já bych si teda odskočil. Nejde to, bohužel, teď zrovna na vás bude záběr. Nehledě k tomu, že s ohledem na to, co jste vypil, se nedá předpokládat, že byste se vrátil do zavírací doby. Dobré chvilička. Musíte jít, jo? Musím. Dobré chvilička. Vy jste ideální do televizních pořadů. Ale jenom do těch krátkých teda. No, ale... Ne, já jsem si říkal, že vy mě to posoudíte, jaký to je. No, nazdar. Schválně. Co je? No, mně se nelíbí ty plastový nádoby. Ale že vám se nelíbí, jde o to, jaká ňamka je vevnitř. No tak to samozřejmě, no. No, se vám nelíbí, no tak já nemám čas dělat chvíle tadyhle. Tadyhle bude polívčička. Tady máte nádobí. Škoda, že odešel, to bych chtěl tu tekutinu určitě. No, on si to dá hned, až se vrátí vyprahlej, ale tak si trošku nandejte tak, nebo to jako je vám tak odporný ten plast, jo? No, jako celkem se mi to hnusí, no, ale tak zvládnu to nějak. Vám se to hnusí, jo? No, jako ten plast, stačí, jako to stačí, já vám dám pokud, tam mám ještě tak další jo, no, já mám trošku hlad. Tak... Máte trošku hlad? Celkem dobrá, no. To jste vařil vy? To až na závěr, jo? Aha, jo. Už jsem to snědla. Máte hlad trošku, jo? Malinko, no. Já jsem naposled obědvala. Tak. Teď to můžete popsat, jak vy to děláte v těch pořadech vašich. To je kuskus s něčím a to něco ještě nevím. Vidím tady pečený česnek. Počkejte, nějaké kuře nějaký. Nějaký kus masa. Zatím jsem ho neidentifikovala, protože je na něm pokrývka. No, já... No, pokry, to vypadá, že jsme dali hadr na maso, hele. Můžu si na to dát tu macešku aspoň, prosím vás, takhle. Jakože se vám to esteticky zlepší? No, ten plast se zlepší tou macešku aspoň. No, jestli se vám líbí maceška v plastu. No, furt lepší ale maceška v plastu. No. Dobrá rychlovka. Máme tady polívku tekutou. A to jsou? Marko, můžete si dát polívku? Jaká? Nedělejte, že vám na tom záleží. Pokud je o vaše zájmy tekutá. Vy asi talíř nepotřebujete, ne? Dobrý, no, můžu tu macešku teďka si dát? Dobrý, to máte. No a co tam ještě máte, desert? No, nejdřív ještě... To mám sníst celý. Ne, celý, ale řekněte to, posuďte to. No, je to prostě kuskus s kusem nějakého kuřecího prsa nebo něčeho takového. Jako dobrý, no, v pohodě. Jak v pohodě, jako? No. Teď nemůžete po mně chtít odpověď. Dáma nemluví s plnou pusou. Dobře, a teď tady máme tohle. To je takový koláček. Já vám ho vyndám. Se doma tak nemáte, jak tady jel. Najed, napil a mazal. Dobrý. No, dejte to jemu, on to dojí. Ne, já vím. No ne, tak děkuju. Jak byste to zhodnotila? Tak, no, jako tak, komplexně. Komplexně, jako i normální, no. Nevím, co bude mě to vařil vy? No, to, no. Tohle. Ne, já to tady jim právě. Jo. Ale ptám Čekajte, se... kdo vařil tu polívku? To je z restaurace. To je z restaurace. Proč? Chtěl byste s ním mluvit? Ne, jenom se Nechat ptám. Si zavolat kuchaře? Jo. Ne, jenom se ptám. Ne, napijte se, ne.
No ne, tak zdá se vám to zdravý, vyhovující, dobře udělaný. Já nevím, přijde mi to trošku takový suchý, ale já zase nechci být kritická. No trošku suchý to teď je, protože se to tady chvilku sušilo. Právě, no. Já to nemůžu zhodnotit, protože jsem nedostala čerstvý. No zhodnotit to můžete, je to docela dobrý, jste říkala. Je to docela dobrý, trošku suchý, v pohodě. Trošku suchý je to, protože to tady bylo. Jo, no, říkám, hodinu. No, ono to také suchý nebylo, když jsem to přinesl, že jo. No, je ne. No tak abyste to zhodnotila teda. No, když to říkám, no, tak prostě no docela dobrý, trochu suchý. Neříkejte ale... furt to trochu suchý. Tady když jsem vám to zhodnotila. Řekněte jenom docela dobrý. Docela dobrý. No. A teď se napiju, jo. Jo, vy už taky. Ježiš, no, ale když je to suchýho, tak je potřeba to zapít. To vypadá, že on sem zavlek nějakou infekci. Karolína Kamberská!